Máme poslední dny prázdnin, tak proto jsme se rozhodli jako tradičně pro děti uspořádat dětský den v duchu rozloučení s těmato prázdninama. A dnešní motto je Veliký kuchařský den, proto děti některé teda přišly opravdu vyzdobené a jako malí kuchaři, takže jsme moc rádi, že dodrželi to, co slíbili někteří, protože už se hodně dopředu ptali, jestli se dnešní den uskuteční. Ještě ráno to tak nevypadalo, krizový štáb zasedal, ale asi jsme se dobře modlili, proto tady ta dnešní akce je. My jsme si pro děti připravili společně s organizátory zhruba 20 akcí, které jsou zaměřené na kuchařství všeobecně. Takže děti mají tady k disciplíny, za které dostávají, pokud jsou teda úspěšné, sladké odměny. A ještě navíc jako bonus máme připravenou velikou a bohatou tombolu, do které nám přispěli naši sponzoři, místní podnikatelé. A jak vidíte, hudební doprovod a samozřejmě občerstvení, které je vždycky tradiční u nás. Padek v rohlíku, nějaké cukrovinky a nějaký ten džusík nebo minerálka. Děti vlastně plní soutěže takové spojené s jídlem, s kuchyní, s gastronomií, takové různé soutěže, které vlastně tady mají hazení do kuchtíka, potom tam mají rybolov, přenášení vařechy. Dětí přišlo celkem dost, myslím, ráno to sice vypadalo katastrofálně, ale odpoledne se to vybralo, takže děti chodí, soutěží, máme věcnou tombolu připravenou, takže si myslím, že to odpoledne se vydařilo. Jsme rádi, že vlastně se naučili s dětmi chodit i rodiče. Dětí je celkem dost a rodičů vlastně taky hodně, protože děti bez rodičů tady nepřijdou, mají tady zajištěné bohaté občerstvení, tombola připravená, takže mají o co soutěžit, za každou soutěž dostanou ceny. Já jsem vyhrála kočičku za jezení jogurtu.